Bylo to dobrý, na mě to byl let. Už to měl skoro vylezený, ne? Kurva ty. Těžký. To nějak smeká, ne? Těžký to je. Mluvilo se o tom, že je tohleto na pódiu Marcial, ono to tak je napůl pravda. Nebo bylo to do této chvíli napůl pravda, teď je to úplná. Zuzana Michnová. Kurva do prdele. Leším v trávě, prsty prosévám teplou hlínu. Míchám koktejl právě z fantazie, světla stínu, Luizy, rozumíš? Radost pohybu. No, chlapi na Prachově už dělají jedenáctky. Takže tohle to je ještě jemný odvar extrémního lezení na pískovci. Nicméně tahle cesta se vyznačuje tím, že velice málo jištěná a tudíž si to zase nelajskne každý. A to mě strašně těší. Takový otcovský pocit k těm cestám? Samozřejmě. Každý pro výstup je mé dítě. Tak, výborně. Nohy by stěšly. To je ono, jeď, jazda, je to na dust, nohama, všechno nahoru nohama, perfekt. A Duzo, teď budeš muset asi nějak popošáhnout tou rukou, já, to je ono. To je na hovno. Proč tu závěť, fantazie, snů a přání nám všem zůstanou. Kam chodíš na názvy těch cest? Během toho lezení nějak, no, nějaká taková ptákovina, že nemá cenu to nazývat. Nazdar, Vile. Co? Perfekt, no. Vynikající. Já si myslím, že podařený název je třeba posezení s přáteli. Jo, to je dost dobře povedený název, poněvadž ten má, každý název cesty si myslím, podle mě, že má svoji takovou historii, už jako od Karla Běliny se cesta jmenuje Edita, že jo? Tak to je jeho nějaký dítě, tak to nazval Edita, ale pracovní název byl Bůh s námi. Když se na tu cestu podíváš, tak je ti jasný, že to je prostě Bůh s námi, protože to je velkolepá cesta, velkolepá věc. Si myslím, že jako všechno má svoje a je to opodstatněný většinou ty názvy. Hurá na Husáka od Karla Běliny, kdysi dávno už, že jo, v roce 69, hurá na Husáka, to je přeci krásný název a vždycky do průvodce se psalo jenom hurá a tři tečky, viď?
dá. Však nachází žeton a smart a v tom přicházím já. Taková policejní parodie. Je cikán obviněn za to, že znásilnil ženu i u vyšetřující soudce u soudu Helána a on mu říká otázky a cikán mu otvírá písničku. Takže obviněný, jak jste národnosti, ani občanskou národnost nemáte. A cikánský baron jsem já a mě každá cikánka zná. A obviněný, jak je národnost, nebo ta žena, co si to udělal. Cikánko, ty krásná. Cikánko malá. A obviněný, kde jste ho tam zasunul? A v hájku, v háječku, a v hájku zelenem. A obviněný, co na to říkala dál obviněná? Ale na koníčka si vyskočím, šavlička zableskla se. Těště tvého srdce vyrostla však zeď, peranidlují mluvnosti dávám pokyn teď. Pronikám do té hlavy, jak nepatrný střep, však odpovědí je mi jen zrychlující se tep. A obviněný, když jste pokračovali v pohlavním aktu, tam za vodou vráku si je ukrytý prám. A obviněný, víte o tom, že budete platit 300 korun, ale je to šní povinnosti do každého 15 korun, nemyslí kurka poškozené. Ale nám je to jedno, ale nám je to jedno, my chlechtáky nemáme. Ještě tvého srdce vyrůstá pevný hrad a v něm bydlí jistota, že někdo tě má rád. Zaklapal jsem za svojí rodí, než otevří a já vzlupuji do tebe a budu v tobě žít. Hele, pojďte sem, tady komínek. A od druhého kruhu... Počkej, ty jsi... Rozpěrným komínem... Rozpěrným komínem k prvnímu kruhu, potom ke druhému a od druhého kousek nahoru a stěnou, stěnou přes třetí kruh na vrchol, jo? To bude nádherný, ty vole. A jmenuje se to Expo 92. Loni dělaný. A není to mokrý? Ne, není, teď to je právě vyschlý, proto vás sem vedu, jinak bych vás sem nevedl, jo? Jako to zkuste, no. Ten strom tady vadí, jinak by bylo ještě o metr dolů by to bylo dobrý, jo. Ty vám. Tady to je v pohodě. No tady to je pohoda, Vítězko. Klouzaný, ty. Pozor, máš to za tím zakořenem. Jo, tak tady by to šlo, kamarád. No, ty jo, tohle vyběh jak po mávce. To asi nic nebude na to z tohohle. Toho tady nevím. No je to v tom místě, kde jsem se potom převracel. Já se radši převracet nebudu, vole. To je skoro jako schody, člověče. Tak, vole. My roštěpáři, vole. Ty vole, to není pravda, tohle. Je, to je mrcha, ten slovo. Kurva, to snad není možný tohle, jo. A teď to je, Jirko, teď to začne. Jo, tam je kroužek. No, tam je kroužek, no. Teď to vypukne. Ajajaj, ty vole. Začíná to i širší a širší, ty vole. Jde právě, vole, to teď jsi nejhorší uvnitř. No jo, musím nasadit. Musíš nasadit, tak tady jsi, jo, ty jo. Tady je díra. No tak to možná už bude ono. Jo, ale to... myslím si ještě kousek, ne? Jo, já tady nějak proberlím, ty jo. Já se rád, že už je to... Já se tam rošlím. Ale on to ještě pořád těma hnátěma ulit, ty jo. No, ty jo.
To bylo ono. To bylo ono asi. Jo. Ty vole, dobrý, Karle, ty vole. Dobrá cesta, viď? Dobrá, no. No, ty vole. Kdy tady je chyt, ty. No, je to pěkný, ty váho. Jede traktor, je to Zetor. No. Já viděl jsi, jak jel nahoru? No. Já věděl, že to vyleze, ty vole. Slavík, to. Jo. Tak to vždycky vyřeší. No. Ty váho, to je paráda. Je to zvláštní. Zvláštní pocit, aby člověk opravdu zdokonalil pohyb úplně na doraz. A opravdu si pohrál s tím pohybem. Jak pak se to tady dělá? Já normálně, když takhle lezu a někdo leze jako taky solo, tak normálně mám větší strach, jak on. No, tak je to kamarád, víš? Mám, no. Já ho mám pořád a právě dobrý je s tím bojovat. A tím vlastně se přesvědčovat, že to prostě pořád jde, i když se člověk bojí. Je nutnej, velice nutnej, protože člověk by se pak mohl brzo zranit, když by ten strach neměl. Ostatně některým se to dost výrazně podařilo. Tak je to přežitý, viď? Na rozhejbání. Jak se dostaneme dolů. No, to je nádhera. Dobrý, tak savana. Prsku, co je to hazard? Hazard je jenom o prachy. Se životem se hazardovat nesmí. Až budeš veliká holka, která má prsa a tak, koupím ti kožíšek z norka, poplujem do oblák. Až budeš veliký chlapec, který se nebojí sám, vytáhnu polipky z kapec, kam si je teď ukládám. Až budem dospělý, pojedem neděli na výlet do nebe, budem se nesměle dotýkat na těle, ty mě a já tebe, je. Yeah. Ajajajaj. Hravo na cukrem na poty a budu mít barvu prtí jako ty. Nenápadně se ti přiblížím, na zdraví ti těžce ublížím. Hej! Na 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 Houby je mi platný havel na tričku. Zachránila písnička nějaká a mají nejradši jako já cigánku. Cigánku. Ferdák poslouchá.
To bych taky poslouchal. Jak to je krásně. Poslouchají. Pomeru se do rána. Perdí, ozve se hlán. A houslíte skrýví, ozve se hlán. Margita tam žere, podívej. Cíkánko má. Prvečku ti láska má, nespoužďaná.